Dobrý den, já vás zdravím při sobotě. Já tady nahrávám rychle jenom z auta. A protože jsem pro vás nahrála včera video, ve kterém vám chci ukázat jednu z možností, jak je možné z šedivých, odrostlých, narezlých vlasů udělat trošku přijatelnější formu perleťové blond s tím, že zákaznice postupně už bude odrůstat své vlasy, my budeme možná jenom melírovat a do toho budeme vlastně jenom vlasy tónovat. Tak já, je to v takové zkrácené podobě, ale je tam celkem dost jasně vidět a já tam o tom mluvím, jak ty vlasy vypadaly předtím, když slečna nebo mladá paní k nám přišla, co jsme během toho čištění mikromelíru na saloně udělali a jaký je vlastně výsledek. Tak jenom protože se mě na to na YouTube hodně ptáte, tak jsem si říkala, že bude fajn, když nahrajeme video a můžu vám to názorně ukázat. Tak jo, mějte hezkou sobotu. Já jedu autem, přemístuju se z dnešní svatby, kdy jsem dělala make-up ráno. Moji kolegyňce, byli jsme na svatbě a teď se ještě přesunujeme x kilometrů na padesátiny. A já se moc omlouvám, protože nestíhám stříhat, videa mám natočený, tak některý jsou ve zkrácené podobě, některý jsou namluvený, tak vás prosím o trpělivost a mějte se moc hezky a díky moc za sledování. Zdravím u našeho dalšího videa. Mám tu zákaznici a budeme pracovat speciálním, neže projektu, ale zákaznice má žádost, aby jsme ty vlasy dali do nějakého studeného podtónu a aby už mohla postupně přejít na tu šedivou nebo přirozenou a sem tam to třeba promelírovat. Protože většina žen se mě na to ptá, tak tady je krásně vidět odrost toho, kde má zákaznice nejvíc šedivých. Od pěšinky tam těch bílejch není tolik. Vzadu nejsou skoro vůbec žádný. Paní má barvu očí krásně, ona nechce úplně být vidět, takže budeme respektovat její přání. Zákaznice má teplejší podtón pleti a má hnědý oči s takovou kapkou teplejšího podtónu. To znamená, že já určitě nepůjdu do takových těch extrémně šedivých platinových vlasů, ale uděláme potom nějaký tónování tak, aby jsme se zaprvé zbavili teda nejvíc tady těch žlutých, který jí úplně nesluší v kombinaci s tímhle. Kdyby to měla hodně blondětý a celý, promelírovaný a daný do teplého nějakého perleťového tónu, tak bych s tím neměla žádný problém. Ale my teďka musíme udělat tu proceduru tak, aby mohla chodit míň často a postupně to odrůstalo. Takže první, co uděláme, umyli jsme vlasy šampónem Malibusy On The Go třikrát, naneseme krystal gel a necháme 40 minut krystalem projít to čištění tak, aby jsme se zaprvé zkusili zbavit tady toho šedivého stříbrného, kdy se ten pigment vlastně navrstvil díky těm tónovacím šampónům, aby jsme stlumili tu žlutou a odčistíme vlasy, protože má u nich doma tvrdou vodu a pak půjdeme na mikromelír, tak aby jsme co nejméně rozbili tady tu medovou. Udělali jsme tenoučký plátky, aby postupně to bylo, aby se to dalo, aby to odrůstalo. A paní Inka si to bude, když tak doma tónovat, natonujeme to na nějakou hezkou perleťovou, aby odcházela se studeným podtónem, ale ne šedivo zelená. Tak my máme zákaznici po vyčištění krystalem. Krásně se nám tady objevilo to, jak vlastně byla dávaná barva nějaká devítková, studená, v kombinaci s 9% oxidantem, takže v zásadě toto všechno je rezavý nebo hodně, hodně medový. A my se pokusíme teda to maličko vymelírovat tak, aby jsme se zbavili té medové. Napojili jsme se tady tím odrostem na přírodní. Tady toto je hodně, hodně zničený a křehký. To budeme muset natřít potom v alobalu maskou, aby jsme se na to vůbec nedostali, protože by nám to mohlo odpadat. Nicméně my jdeme teďka dělat mikromelír na tyhle ty vlasy. Použijeme Blendorplex s 1,9 oxidantem, úplně jemným, který nám snad pokusí se tady tyhle ty medový trošičku stáhnout a pak budeme tónovat, takže já znovu potom nahraju. Tak tady máme po odbarvení, po mikromelíru, no to možná nebude úplně vidět.
Nechám vlasy u hlavy, mezi tím mikromalírem odbarvený. Teďka stabilizujeme Seal & Care a pak budeme tónovat, takže ještě potom ukážu. Ale vlastně mikromelír paní je tady už od 11:05 hodin a takhle jsme teď v této fázi. Tak jenom aby pro představu pro zákaznice, jak dlouho takový proces trvá, aby ty vlasy byly v kondici, zůstaly neporušený, ale mohly se stlumit ta žlutá, která tam zůstala při tom odbarvování. Tak tohle natónovaný vlasy a mokrý. Mezi tím je vidět krásně ty úplně mikromalíry, mezi tím je ta bežová, která se stlumila a po vyfoukání vidíte potom výsledek.